A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Patricie Pagáčová. Patricie Pagáčová, známá česká herečka, kdybyste to náhodou nevěděli. Není to tak dlouho, co jste tady byla, to je tak 2 roky, ne? 2,5, myslím. 2,5, takže my jsme takový ty důležitý věci probrali si. Myslím, je u vás něco novýho od té doby? No, vlastně relativně, mám dítě. Dítě, no tak to se dá říct, že je poměrně zajímavá novinka. Jo. U vás jsem byla vlastně těsně, než to přišlo. Vy to jakoby popisujete. Vy to popisujete jako vychřici, nebo co? No tak. Než to jakoby, přišlo. Než jsem jako otěhotnila. Tady jste byla, než jste otěhotnila. Ano. Ale my tady přijímáme i těhotný, ale jo? To jste vy nebyla. To jsem vynechala. Aha. Tohle se chci taky zeptat. Ano. No. Přinesla jsem vám i tehdy svůj kalendář, ano. Ale byla jsem tady v červnu, tak to bylo trošku takový. Takhle, já jsem ho ten rok už používal, ale od té doby už ho nepoužívám. Tak tenhle máte na celý příští rok. Na celý příští rok, a to vy děláte, to je psí život. Je to, ano, to je vlastně charitativní výtěžek, putuje na psí útulky a organizace, které pomáhají zvířatům v nouzi. Nějaká charita teď, s ohledem na to, o čem jsem mluvil, která by pomáhla mužům v nouzi, nevíte zatím? To nevím, nebo ale muži, můžete, který nemají šťastné manželství, protože teď se ukazuje, že umíráme jak čoklové, teda v podstatě. Možná ty psi se držejí líp i trošku. No možná, tak určitě ten společenský zájem pomáhat psům je větší než mužů. Tak to můžete ale založit takový, teda vy jste pravděpodobně spokojený, že jo? Takže. Takhle já jsem šťastný. No jasně, musíte být. Ono se to jako natáčí, jestli o tom nevíte. No já tu mám taky muže právě. Máte tady muže, no. Takže taky já šťastná. Já jsem taky šťastná. Oba šťastný. Oba šťastný. No to se tak stane. Ale prosím vás, já jsem se podíval, vy tady máte psy, to je charitativní kalendář, tak to je vaše pravidelná. Pak máte ráda koně, vy jste taková jako hodně na zvířata, že? Ano, jo? Já ráda zvířata. A jezdíte na koni? Jezdím. Teď teda už tím, že mám malou, tak míň, už není tolik času, ale snažím se pořád, protože to mám ráda. No to já do přírody. Taky jsi rád, no. Taky jste jezdil? Jezdil, asi 6 let jsem jezdil, no. A pak jsem koukal, že máte ráda jogu. Ano, prosím. Jo. Ale taky teda, od té doby, co mám to dítě, tak je nějak na všechno trošku míň času. Ale a nemáte 2 děti? Ne, jedno. No tak prosím vás, to je highlight. Ano. Jedno dítě, to je hračka na potěšení. Tak já vám ji půjčím někdy, ona je jak pytel blech. Já mám děti jako smetí. A vy už máte velký, ty už se o sebe postarají sami. Ty jsou před penzí, ale jinak jako jinak. Jako jedno dítě a 2 není jako 2x1, to je jiné, to možná ještě uvidíte. No tak říká se jedno dítě, žádný dítě, ale no. Já tomu nevěřím. A jinak já jsem z 5 dětí, z 5. Ježišmarja. No. A tam je těžký i být dítětem. No ale tak je těžký to odrodit asi, že jo? To já nevím, já to nedělal, ale jako být dítětem, když jste v 5, je docela jako zápřah. To je strašný. A měl jste nějaký svoje hračky třeba? Nebo? A to je to poslední, co by vás zajímalo. A jídlo? Scháníte ručník a takovýhle. A všechno je ve frontě. No, to věřím. Ale v komunismu to tak nevadilo, protože oni byli venku, fronty všude. Že jo? Fronty všude. Takže já měl všude pocit, že jsem doma, ale všude zdejší. Jste furt ve frontě. A šikana, starší sourozenci, pak zastejráte ty mladší. No, to je velká věda. Když přijde další, tak novej kousek šikanovat, že jo, to je dobrý. No ne, tak ona nepřišla. My byli tak po 4 letech zhruba, ale tam je hierarchie, celá struktura. A vy jste Já jsem 4. Já byl 4, no. Hmm. No a teďko každý jsme se narodili v jiný době a maminka vždycky říkala, že to na nás je vidět. Já jsem 50. roky, nejhorší období vůbec. Jsou procesy. Ale nevypadáte na 50. No, let. A ještě říkala, ještě jsem s tebou upadla u lékárny. To taky evidentně nemělo vliv. No, nevím, no. Ale pak jsem koukal, že tady, to mám poznámku, to mě zaujalo, v rámci toho dítěte, že nesnáčíte slintání. Mohla byste to nějak přiblížit, jako?
No ne, tak třeba no, mě děti prostě vlastně první slintaj. Rok nedělají nic jiného než slintaj. Právě, právě. No. Já prostě nemám ráda sliny, no, mě to vadí. Můj muž, když mě chce jako třeba jako naštvat, tak mi třeba oblízne tvář. Moje sestra mi to dělá taky, tam taky mě oblizovala v obličeji, když mě chtěla ale vytočit. Jak jste získala tu averzi k těm slinám? Já nevím, nevím. Možná jestli jsem se jako dítě nesetkala s nějakým takovým tím velkým slintajícím psem třeba. Z toho mám úplně to, No, no, ale já jsem koukal, že nemáte ráda slintání a ono je to horší. Vy nemáte ráda vůbec sliny jako takový. No. A sama máte sliny? No, jako jo. Jo. Nějaký jo, ale málo samozřejmě. No a pak to může hrát určitou roli při určitých milostných projevech, jo? Nebo tak, jako to nevím, to se nějak vytřete předtím, nebo? No, u sebe mi to nevadí, to bych musela vytřít protějšek. Vaše vám nevadí. Ne, moje jsou v pohodě. Vem si frote a tě mám pusinku, no. Na to máte takovouhle averzi jako úplně silnou? No, ne, ne, tak jako není to samozřejmě nic dramatického, ale třeba, když má dítě moje úplně oslintaný v obličej, tak jako já se nehrnu do toho, že bych jí dávala pusinku. Vy ji nevošetříte? Jako nevotřete? No to já jí otřu samozřejmě, ale jako můj muž třeba tomu nevadí jí dát pusu, jako když má poslintanou bradu. No, jsou to taky trochu jeho sliny. No naše. Jasně, a moje, ale no. Pořád taky její, takže... Jo, takhle. Málo moje asi. Jo, a u cizích lidí to ještě daleko no, větší. To vůbec. No. Čili jako když někdo vedle vás slintá, vyjdete jako stranou nebo co? No tak vedle mě díky bohu nikdo moc no, často neslintá. No třeba může být jenom nemocný a teče mu tady trošku. No tak to má zůstat doma, ne? A když jsme třeba 8. Když je nemocný a slintá, tak nemá chodit mezi lidi. A třeba mu je 80, je nemocný a slintá, ale aby jdi dětku domů, ti to teče zuby. No, no mají být doma prostě slintají. Mají být doma, jo. Mají být doma slintající lidi. To je, koukám tady, jděte domů. No to je krutý. No pak je další, to je taky zajímavý, že prý jste hrozně vybíravá v jídle. No. Ale vy jste teda roztomilá partnerka. Jako začíná mít obavy o vašeho muže, jak dlouho bude živ, protože... Mrtvice ve 40. No, no do 50 padá jak švestky ty chlapy. Ale vybíravá v jídle jako... v jakém smyslu? No, je toho hodně, co jako nejíte? Je. Jo. Jednou jsme dělali, narazili jsme nějaký test na nějaký sociální síti, jako že máte vybrat, co jíte, asi ze 30 jídel. Ze 30 jídel, nebo respektive jenom potravin, jakoby surovin. No a asi, já jsem asi 25 jich nejedla. Počkejte, a tak... Ale to je jako, že třeba, jako třeba tam byl, já nevím, vdolek, jo? Tak jako to není, že bych ho jako nejedla, ale nevyhledávám ho, jako nepotřebuju si dát vdolek prostě. No to ne, to já ten taky nemám, tak mě ani nenapadne, že je. A když ho uvidím, jako okamžitě sežeru, ale... No, to, že no, jsem zapomněl, že jsou že ještě, jsou vdolky, no. No, ale, ne, ale tak jako... Tak nějak jíte doma, vaříte nějak, nebo jo, se stravujete jo, jo, to jo, to jo, no. Tak jako, já jsem už jako malá totiž byla trošku kriplík na jídlo. Aha. A prostě mě to vydrželo až do dospělosti. No dobře, ale tak teď máte muže, dítě, že a ten jo? Výborně vaří, můj muž. Já jsem vám minule slíbila, že vám něco přinesu. Teda no. Já jsem vám minule řekla, že jsem vám chtěla něco upéct, ale nestihla ano, to vím, jsem no, to. No. To je horší, než kdybyste o tom nemluvila. No právě, to jste mi... To jste mi říkal i minule. Tak jsem si říkala, že vám něco upeču tentokrát. Jo, jste a zase, si, a zase, jsem to zase jsme skončili na kalendáři. Já jsem totiž nepředpokládala, že tady budu podruhý. Tak jsem jo, vám to jo. Slíbila. Ale ono stačilo začít pést třeba včera. Dokonce i dneska se to dalo stihnout. No, pak jsem vymyslela variantu, že vám přinesu vanilkový rohlíčky. Pojďme si říkat, hotový. Co jste mě všechno chtěla přinést. Já jsem na to fakt zapomněla. Zapomněla. Ještě, že jste nezapomněla na ten kalendář. No to ne, ten si potřebuji odpromovat, to... Vy jste přišla s úplně holejma rukama. Ne, to by pobrdí. Vy jste mě chtěla přijít vanilkový rohlíčky? No. No to já miluju vanilkový. Jo. Tak já je pošlu po někde. Já vím, to znám, no, ale posledně jsme tady, myslím, probírali ty vaše Instagramy takový jako... Já nevím, co to znamená. No jako, tak, jako na hranici mravnosti, takový jako... Já na hranici no, mravnosti? No jak jdete tam do vody ze zadu naha? Jo, takhle. No tak to je... Já to mám doma tu fotku.
Ne. To je jenom zadek. Jako, že... Tam je celá, jako vy jste tam celá, celá jdete do vody. Celá zadnice. Celý, ne, celá ze zadu jste tam. Jo. A jdete no. do vody. No jo, a tak kdybych byla ze předu, tak to by bylo horší. No bo fous, ale jako tak velký rozdíl to není, ale je to zajímavé. Tak já to chápu, protože taky to je hrozný nepoměr, že jo. Ty ženy, když tam tohle dají, tak jim hned přibydne 500 followerů, následovníků. Chlap tuhle šachša, když tam dá zadek, tak zmizej ty, co tam měleš. Ale... Tak záleží asi, jaký chlap taky. No to trochu taky, no ale nemá to tenhle efekt samozřejmě, no, ale že jste taková jako hodně aktivní. Jo, mě to baví ten Instagram a ta komunikace s těma fanouškama a mám pocit, že už tam máme i takové, jako, že tam je ta základna těch fanoušků, se kterýma komunikuju a že už tak jako i máme nějaký třeba fóry, nebo že prostě už že se trochu, jako, trochu známe. Mě zaujalo, že když nejste tenhle ten, protože jsou takový ty aktivní typy, co ráno brzo vstávají, ty to hodně stihnou někdy, tak jsem myslel, jestli to nejste vy. Já jsem spíš noční pták, já jako radši třeba... jít cvičit nebo takový, ne, že bych to teda dělala, ale kdybych to dělala, jak bych šla cvičit jako odpoledne. Já taky, já kdybych šel cvičit, abych taky šel odpoledne. Já bych taky šel. A já bych šel klidně i večer, no, ale já zatím bych... nechodím teda, ale... A možná bych šel i ráno, ale zatím váhám a nechodím. Ne, já se... Ale kdybych šel, tak bych šel během dne, no. A dokonce já bych šel kamkoliv, co vy? Ne, já nerada cvičím ráno, já jsem já ráno... taky, radši cvičím odpoledne, no, odpoledne, večer, že jo. Teď jsem byla na... Teda tak, když cvičím, no. Ale vždycky ráno si říkám, teď bych nerad cvičil. No. A odpoledne si říkám, teď bych si mohl zacvičit, ale uvidíme ještě, že jo. Odpoledne dlouhý, že jo. Dlouhý a večer. Ono večer nemám žádnou honičku, tak možná si zacvičím večer. A baví vás to cvičit? Tak já, mě baví ta jog, já dělám jogu, sporty, který mě baví, takže prostě ty výšky koně. Na těch koních, procházky se psama, prostě... To není taj... sport, to je procházka, no. No je to pohyb, jakoby. No pohyb, jo, no to já chodím z pokoje do pokoje, takhle. Ale to není... A byl jsem v kuchyni a to... To není aktivní pohyb. No je to aktivní, ale... já tam jako nejdu pasivně, jako... tam šel pozadu nebo co, nebo... Já jdu aktivně jako, do že kuchyně. Si pro něco jdete, no, tak je to aktivní. No, já jdu aktivně a hledám. Aktivně, tak že? Tak noste u sebe telefon, aby vám to měřilo kroky. A tak lidi mají nejen kroky, tlak, tep, všechno, mají to na hodinka. Všechno. Taky všichni furt dělají takhle. Nezajímá no, je, kolik je hodina, jestli ještě žijou, no. To je pravda. Ježišmarja, mě stoupnul tlak. No. No. Já občas, ono se s těma hodinkama dá i telefonovat, že jo? A někdy občas lidi mluví do těch hodinek. To byla machrovina tak před 5 lety, no. Ahoj, jak se máš, no. Ale a... když máte také ruku 3/4 hodiny, tak vám tam zůstane už zbytek dne. A teďka? Protože dostanete křeč. No a pak jako dožijete ten den takhle. A teďka, že jo, ještě jak jsou ty bezdrátový sluchátka, tak to vypadá taky perfektně, ještě no někdo jde, že jo, po ulici. Neběží. Jo, prosím tě, tohle, běží. Běží. A telefonuje. Nemá sluchátka, běží. No to jo. Pak ho vidíte většinou, stojí auto, policie a tenhle se sluchátkama tam. Obkreslenej. No já si říkám, ty běžíš ze sluchátka, jsi špede auto, že jo? No tak... A tohle to, jak mluvěj, to je v autě hodně. Všimla jste si toho? Tak v autě to ještě... Na tom bych... handsfree. No ale že zastavíte na křižovatce, on vedle dělá. To možná jste zastavil vedle mě, ale... To je možný. Takhle, když se tam rozčiluje, když jste jako decentní, jak to nevidíte, až se člověk rozčiluje a gestikuluje, tak to vypadá, že mu tohle jako... Tohle já hraješ. Dělám, ale trošku, jo? No, já se jako... Ne teda při telefonování, já vlastně to dělám jako na ostatní. Jo, vy jste tahle, co jste nespokojená s tím, jak řídějí druhý, jo? Jo? A vy toho máte hodně, nesnášíte sliny a jste tahle ta agresivní řidička. Ještě, že to můj muž všecko ví už tohleto, ty. A vy jste dobrý řidič? Já neříkám o sobě, že jsem dobrý řidič, protože... No a co si myslíte, jako asi, že jo, že jo. Já se snažím jezdit jako bezpečně. No dobře, to se snažíte, ale jako jaký jste řidič si myslíte, že jste? Takhle, už jste se nabourala někdy? No, to jo. Ale naštěstí to byly vždycky jenom jako plechy. Otci. Jo, takhle. Říká můj táta vždycky, zapni stěrače a jeď. No ne, ale tak kolikrát jste se nabourala?
Ale to už je, jako je to dávno. To je jedno. Asi třikrát. Jo, jo. Ale to bylo, jednou to bylo do lampy, jakože. Jakože to nebylo nic vážného. Ne, to je jenom lampa, jela, to nic svodidla. Není. Svodidla. Jo, takový škrtance, takový, jako jo. No, tak nestojí za řeč. No, takže vlastně to nebylo nikdy. Do auta ne, jo. Do auta ne. Jo, jednou jsem do policajtu vrazila. Ale za to jsem fakt nemohla. Ono ne, bylo, to ne. To, prostě. Přibourat se s policajtama vždycky víme, kdo je vinen. A oni to taky uznali. A ne, oni to uznají, no. Ne, já jsem, ono bylo náledí. A já jsem brzdila a auto jelo dál, jak sáňky, že jo, teď se přibližovala k těm policajtům. Říká, pane bože, no tak jsem jim dala takovou pusinku. A oni teda vystoupili, koukli se, nic tam nebylo. A to, poznali mě teda asi taky, protože byli takový jako milí, jo. Na to, že jsem je nabourala. A... No tak on to je erární auto, to není tak bolavý, no. Přesně. No a tím to jako skončilo. No a pokuty platíte? Jo. Jo, platím, no. Platím. No, za co? Choděj. Za rychlost. Za rychlost, podívejme. Že vy jezdíte bezpečně, rychle. Ano, ano, ale opravdu. 200, ale velmi bezpečně. Opravdu, ano. Jo? Ne, tak vy jste velmi činorodá, to je na vás sympatický, na druhou stranu, jak je vidět, tak kdybych vás viděl s autem, tak si dám pozor trošku, ne? Takhle já bych, když tak začal slintat a bude od vás pokol. Patricie Pagáčová.